Zdravím vás u 99. dílu mého pořadu Dvojí metr, a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o nedodržování slibů ze strany současné vlády. O stávce ve školství, o policejním zásahu v Olomouci a v Pardubicích. Těmto tématům se budu věnovat v několika rubrikách. Samozřejmě bude dnes nabitý dvojí metr, kterému se věnovali už dokonce dva novináři ve svých dvou komentářích. A u ochrany spotřebitele to bude o nových finančních produktech, jako jsou odložená platba a platba na kontakt. No, a než se do toho pustím, tak opět připomínám, že už příště budu mít jubilejní stýdíl, takže mi prosím do komentářů posílejte vaše náměty, nápady, čemu bych se tam měl věnovat. Tak, a my jdeme na to. Tuto rubriku začnu hlavou státu a to tím, že prezident podepsal daňový balíček. To se stalo minulý týden. No, já si nemohu nevšimnout toho, že prezident Petr Pavel opakovaně vždycky řekne, že má nějaké výhrady k něčemu, co ta vláda protlačí i silou na hraně ústavnosti a pak to stejně podepíše. Takže tady jsem si pro vás připravil takovou infografiku. Nejprve měl výhrady k penzijní novele, že do, do, dokonce řekl, že buď vetuje nebo podepíše později původně měla platit od září, tak on ji nakonec podepsal 1. září a ona platila od října. Dnes aktuálně, že ten konzolidační balíček jakoby, že je problematický, jestli ho dovedl představit jinak, ale na konci, jak vidíte, stejně ho podepsal. Takže já takhle to budu i nadále sledovat tu činnost pana prezidenta a to, co říká a to, to, co potom reálně se odehraje. Tak a teďka se dostáváme i k vládě, že to s tím souvisí. Vláda její okázalé sliby, které neplní, jejich celá řada už. Dneska se třeba dostanu konkrétně ke školství, že jo, když je ta stávka. Co mě na tom mrzí, je, že nikoho z médií jak si nenapadne vládu s tímhle s tím konfrontovat razantněji, než se tak, než se tak děje. Tohle to tohle to dělat vláda předchozí, tak to by, bylo, to by byla revoluce. Tak pojďme postupně v rychlosti. Tady našel jsem krásný tweet, kde někdo spojil v rámci restartu Česka přísli Petra Fialy. Česko musí mít ekonomiku postavenou na znalostech a inovacích. Jo, hezky to zní, taková fráze krásná. No auto, realita. Sociální stipendia pro studenty se nerozšíří, nechtěl to Staňurův rezort. Na pomoc dosáhne jen 400 lidí. Jdeme dál. Tady jsem si našel různé věci na sociálních sítích. Tomáš radil třeba. Dnes předáváme poslední výpovědi v našem výrobním závodě Lipostockings SRO v Třebíči. V průběhu prosince poslední zasne ceny plynu a elektřiny z našich kompresivních punčoch udělali neprodejné výrobky v porovnání s azijskou konkurencí. Děkujeme, pane premiére. Tady Štěpán Kotrba. Tak minulý týden vyhasla poslední tunelová pec v keramické výrově v Břeclavi Poštorné. Továrna z roku 1867, která kdysi vyráběla nejen vysoce pálené a mnohdy i glazované cihly, ale i obrovské nádoby na kyseliny, tisíce kilometrů kanalizačních rorů v pustí a jímek. Chemická umyvadla, a dokonce i keramické turbíny, chladiče, čerpadla, obklady pro metro, hotely, dlažby, tvarovky všeho druhu a tak dále a tak dále. E, zaměstnávala 4,5 tisíce lidí z celého Břeclavska, dnes vyrábí už jen kočkolit pro německý Bauhaus. Další. Kofola bude propouštět, Lipo Lestatik končí, Volkswagen přesouvá výrobu, Harachovská skládna z hasla PC, Cihelna Helus očekává konec, Konorob se přesouvá do zahraničí, Lanex odchod do Polska, Vítkovice, eh, Hemering očekává konec, Vichtrle nebude odebírat od českých dodavatelů a tak dále a tak Jeho korejská firma v Nošovicích konec, Drazlovka Kolín odchází do USA. Stačí, to je takový výcud z toho, když jsem si dal pár minut a hledal jsem na sociálních sítích, jakým způsobem u nás vlastně ty firmy se budou rozšiřovat, budou investovat. Máte pocit, že to je dano celou evropskou krizí? No tak já vás vyvedu z omylu. Tady hned článek, že na Slovensku to jde. To je soused, podceňovaný soused, teďka dostává jednu látku za druhou, že tam vyhrál Robert Fico, jak se podívejte. Česko ostrouhalo na Slovensku, ale gigafaktory na baterie postaví Číňané. Memorandum o výstavbě by Gigafactory na výrobu baterií do elektromobilů podepsala slovenská vláda s čínskou firmou. Informoval o tom slovenský úřad vlády na svém webu. Výše investice nebyla zatím zveřejněna, ale připravovaný závod vytvoří zhruba 1500 pracovních míst. Takže na Slovensku to jde. Dobře, jdeme dál. Tady Zase článek, kde Maďarsko získalo gigafaktory, postaví největší čínský výrobce elektromobilů. Minule jsem vám tady dával příklady toho, jak jsme lákali různé firmy. Pamatujete, nějaká šla do Polska, do Maďarska, do Německa. Tak teďka tady máte zase příklady ve vztahu k firmám, továrnám, které vyrábějí baterie. Tak jedna na Slovensko, jedna do Maďarska, u nás nic. U nás, jak jsem před, četl před chvilkou, naopak firmy spíše krachují, odcházejí někam jinam. Tak a já vždycky ta témata nějakým způsobem trošičku zlehčím tím, čím jsme typičtí po celém světě, že my jako Češi si ze všeho děláme srandu, když už teda nevíme kudy kam. Takže i v tomhle tom mám tady takové tři vtípky. Ten první podstatou české ekonomiky je, když Pepa něco vyrobí, Franta si to koupí a nejvíc na tom celém vydělá Helmut. Což tady jakoby ukazuje, popisuje to, že kolik na dividendách od České republiky například mimo jiné odchází do zahraničí a jak jsme levně prodali některé firmy. Další naráží na problémy ve zdravotnictví. Toaletní papír sebou máte? Mám. Příbor jste si donesla? Ano, prosím. A ten chlap za vámi, to je jako kdo? To je doktor, kdybyste v nemocnici neměli ani toho. Tak to zase ukazuje to, co se děje kolem pana ministra zdravotnictví, který sliboval léky, sliboval kdo ví co, a teďka vlastně říká, že ten standard, na který jsme si zvykli, je, že ho musíme opustit. Ať už jde o léky, o množství nemocnic, doktorů a podobně. Poslední takový vtípek. Nikdy se neptej ženy na její věk, muže na jeho mzdu, no a koalice spolu, kam mizí jejich předvolební sliby. Já si myslím, že tohle je trefný, to není ani vtipný, to je smutná realita. A uvidíte, za chvilku vám dám konkrétní příklad. Tak, čímž navazuju na to, že v pondělí, když já natáčím tohleto video, tak je celorepubliková stávka ve školství a jaká je reakce vlády a provládních novinářů, No, zase taková ta typická, to neoblíbenější spojení. Stávka je v pořádku, ta patří do demokracie, ale... Jo, to je takové, to vždycky furt dokola, taková ta manipulativní e, technika, e, kterou kdybychom si měli jakoby připomenout, tak je to, učitelé mají právo stávkovat, ale ne teď. Lidé mají právo demonstrovat, že to byly ty demonstrace, ale neměli by chodit na akce dezolátu a pro ruských sil což do toho tam vlastně do toho nálepkování dáte úplně kohokoliv. Jo, něco ve smyslu, mám rád psy, ale nesnáším jejich štěkání. Tady mám pro vás připravený odkaz, mapu na školy a instituce, kde a proč stávkují, tak se pak můžete zase odkaz dole podívat, to jsou ty červené, červené tečky, vidíte, že se toho účastní 70% škol a školských zařízením. tady zase reakce na to, jakým způsobem ta vláda vlastně s těmi lidmi komunikuje. Hrozně arrogantně. Takže i ti, kteří ještě před týdnem by demonstrovat nechtěli a stávkovat, tak se teďka do toho pustí. To je tady po výroku Fialy se připojili do stávky další školy. No a to mezi tím ještě v pondělí ráno, těsně předtím, než jsem to tady tohle to natočil, měl ještě projev pan premiér a tam znova byl docela arrogantní vůči stávkujícím. Co je pikantní a co jsem si našel je, že jakkoliv jsou piráti ve vládě, dokonce je minister školství ze stanu z koalice Pirstan, minister Beck, tak piráti z Ústeckého kraje se k ke stávce připojují nebo ji podporují. Vzdělávání má být priorita. Piráti v Ústeckém kraji podporují pondělní stávku. Jak jsem řekl už opakovaně i v televizi, Piráti jsou taková opozice v koalici, tak jim prosím na to nenaskakujte. Oni mají šanci to vyjevit, byť jenom čtyřmi poslanci, čtyřmi hlasy, v poslanecké sněmovně. My tam máme celou řadu návrhů, například ve státním rozpočtu, kde přidat právě v té oblasti, v tom rezortu školství. Tak uvidíme, jestli podpoří nasi pozměvací návrhy. Pokud ne, tak tohle je alibismus. Aby byl vlastně na všech stranách. Jsem ve vládě, mám funkce, mám ministry, mám náměstky, ale když je něco špatně, tak řeknu, já taky protestuju. To fakt jako by se nemělo. Ale když to pak mám vyjevit konkrétně v něčem, v podpoře pozměňováků a, a tak dále v poslanecké sněmovně, tak tam sedím jak zařezaný a jedu 108 a válec. Tak, takže tolik. Tolik základní aktuální politické situace, ke kterým se ještě postupně vrátím, například v rubrice dvojí metr. No a teď ještě jedna zahraniční věc, která souvisí s tím nálepkováním a z novináři. Volby v Argentíně a v Nizozemí vyhrály a teď od novinářů, který vám to přečtu a teď přijdou ty nálepky, prostě když vyhrajou ti, kteří vyhrát neměli, abych tak řekl. Novým argentinským prezidentem se stane krajně pravicový ekonom mezi kontroverzní plány tohoto populisty. Jo? Vidíte, já to tam, je tam i potržený zeleně a oranžově. ČT24. ČT24 na jiném místě. V nizozemských parlamentních volbách zvítězila s velkým náskokem krajně pravicová populistická strana pro svobodu. Takže kdykoliv vyhraje někdo, koho si ti novináři z mainstreamu nepřejí, tak je to krajně pravicový populista, to samé vlastně se říkalo i na Slovensku, že vyhráli populisté, Robert Fico a tak dále. To je za mě naprosto jako a myslím si, že celá ta novinářská práce se posouvá úplně někam jinam, že vlastně ty novináři budou určovat, co je správné a co ne. Protože tímhle tím oni vlastně dávají, těma nálepkama, oni vlastně diskvalifikují ty politické subjekty. Protože o levicových populistech, o krajní levicových stran moc nepíšou. No, takže je to za mě nepřijatelné. Já jsem rád, že jsem v té, u této příležitosti našel článek, komentář ze 17. listopadu od Erika Taberio, který napsal, jak bojovat s nedůvěrou. Nálepkování ničemu nepomůže, důležité je psát věcně, říká šéf redaktor respektu. E, tak jasně, tak uvidíme, jak se tím novináři budou řídit. Jak vidíte, tady dva krásné příklady z ČT24 a ne, když vyhraje někdo, koho ty novináři nechtějí, takhle to dopadne. Tak a my jdeme na ochranu spotřebitele. A jdeme rovnou na dva nové finanční produkty. První platba na kontakt na mobil, jak jsem vám už o tom tady říkal v minulých dílech, tak tady máte větší detail. První je tabulka bank, které se k tomuto, k tomuto připojili. Vidíte, ze zhora Komerční banka ČSOB, Moneta, Česká spořitelna FIO, Airbank, Raivka a, a, tak dále, jde to až jde to dolů. Nejsou to úplně všechny banky a oni se k tomu budou postupně připojovat, ale tady máte jejich seznam. Tady máte odkaz na článek na městci, který to popisuje, tu platbu na kontakt. A tady jsem z toho já vypsal ty základní parametry, aby jsme si řekli, o co, O, o, co, o čem je tato nová služba. Ta služba je zdarma, ten limit pladeb je 5000 korun. Ta služba poběží v rámci mobilního bankovnictví. Všechny ty banky budou využívat ten systém okamžitých pladeb. To znamená, že se to tam objeví na tom účtu toho druhého v zásadě hned, bez, bez čekání. Pro možnost využít služby je třeba, aby byla do projektu zapojena jak banka odesilatele, tak banka příjemce. Takže obou dvou těch lidí, kteří tam mají e, zapojené to, to číslo toho mobilu, je třeba spárování telefonního čísla mobilu s bankovním účtem. Klient si vybere, se kterým účtem chce telefonní číslo spárovat. Banka operace ověří pomocí jednorázového kódu zaslaného na klientovo telefonní číslo. Registrace do služby je dostupná pro nepodnikající i podnikající fyzické osoby. Takže tolik, nová služba, říkám, detaily si přečtěte v tom článku. Druhá věc, která je teďka jako, není to nová, to jsem řekl úplně, to jsem neřekl moc přesně, ale eh, jakoby novější služba, která je čím dál víc populár, populární a to je odložená platba. Ta odložená platba je v zásadě něco mezi jakoby, klasickým obchodem a úvěrem nejblíž tomu je, já nem kreditní karta. Teď čerpám úvěr, později splácím, když to stihnu do 45, do 50 dnů, tak to ještě mám bezúročně. E, o co jde? Ta popularita roste tím, že tržby e-shopů i českých druhým rokem po sobě klesají. Jasně, protože tady klesají reálné mzdy. E, ten rozdíl proti Lonsku podle dát společnosti Heureka 11%. Provozovatele e-shopu hledají nástroje, jak to kompenzovat. Lidé se při nákupech online chovají jinak, protože vysoká inflace snižuje jejich kupní sílu. Prodejcům mohou pomoci právě novinky v rámci fintechu. Jedna právě z nich je tahle, že tudíž jakoby teď si koupí zboží, teď ho dostanou a později ho zaplatí. Já i v tomhle bych ale jakoby varoval, aby ti lidé zůstali stejně opatrní na ty nákupy, jako, jako jsou dosud. Protože to, klesá, že klesá ten, ten biznis a lidé více šetří, si myslím na druhou stranu, že je v pořádku. Ti lidé prostě kupují podle toho, kolik mají v peněžence, kolik mají na účtu. To, že tam je nějaký nový produkt, by nemělo za mě v rámci šíření finanční gramotnosti, ovlivnit to rozhodnutí, chování toho spotřebitele. Když ty peníze nemám a není to úplně něco, co bych smrtelně potřeboval nezbytně, životně, nutně, tak v té chvíli to nekupuju. I přesto, že vlastně se tady nabízí nějaká služba, která je pro mě atraktivní. Že to mám, můžu to zaplatit později, není tam žádné, žádné jakoby navýšení, něco ve smyslu takový lepší dobírka, jo? že tam taky vlastně si to kupujete, dostanete to, pak to rozbalíte, pak to zaplatíte, tak, která už je přežitá. Tak já v těchto věcech, i přesto, to je nový produkt, zajímavý produkt, tak jsem v tomhle stv. vybízím k opatrnosti, kupujte jenom věci, které potřebujete. Jo? Ne za každou cenu, že máte nějaký, nějakou možnost od, odklo, odkladu té platby, takže vás to vybídne k tomu koupit věc, kterou nutně nepotřebujete. Poslední věc je varování před Ezošmejdy. V, v příštích dílech, nevím, jestli v tom stém nebo v tom dalším budu mít varování kolem Vánoc, zase nám, zase nám sem přichází kiberšme, ale teďka mám tady varování před Ezošmejdy. Což je vlastně, EZO Schmidt je podnikatel, který cílí na zranitelné a důvěřivé lidi, nabízí jim nejčastěji pomocí klamavého a agresivního online marketingu služby produkty, které slibují zajištění zdraví, v tom je, v tom je vlastně ta zranitelnost, jo? že tam není jenom o prodeji nějakého výrobku, ale že vlastně cílí na to, že ten výrobek vám, vám vlastně zajistí zdravější život, jo? že cílí na, na, na zdraví, těch spotřebitelů. Zdravý úspěch, bohatství a podobně speciální účinky, ale které přitom nemají odborný základ. Tady jsem k tomu našel článek. Lidem v tíživé životní situaci nabízejí rychlá, snadná řešení jejich finanční situace, což víte ode mě, že to nikdy takhle nefunguje. Psy, ale i psychického stavu, špatných vztahů. A teď to přijde. Vnucují jim předměty, jež mají kupujícímu přines zdraví, štěstí, lásku nebo peníze. Kameny, hůlky, talismany, obrazy podobně. Jo? Tak pozor, nic takového opravdu nefunguje. Říká se tomu Ezošmejdi, ale obecně jsou to šmejdi. Prostě teďka se s tím zase roztrh může to být použito jako právě třeba jako vánoční dárek, že byste chtěli tím obdarovat sami sebe nebo někoho v rodině, tak prosím, bacha, ne, nefunguje to, nekupovat, braňte se tomu, nevím, jakým způsobem už to říct, budu to tady opakovat furt před Vánocema v každém tom díle v rubrice Ochrana spotřebitele. Takže eso Šmejdi, nebrat a my jdeme na dvojí metr. V rubrice Dvojí metr mám dvě události. První se týká policejních zásahů v Olomouci a v Pardubicích, to budete koukat. A potom té stávky kolem školství, stávky učitelů a nepedagogických pracovníků, protože to za to opravdu stojí. Uvidíte, že ten dvojí metr se skutečně rozšířil nevýdaně. Takže nejdřív ty zásahy. Takže. Nejdřív zásah policie na krajském úřadě v Olomouci kvůli korupci. Olomoucký dozimetr. Policie obvinila 13 lidí, včetně vlivných postav ODS. Vidíte to? Poté za týden zásah v Pardubicích. Jo? Tady to vidíte zase, odkaz. A tentokrát se to netýkalo ODS, ale hnutí Ano. A teď ten dvojí metr, úplně nádherně. Zatímco v Olmouci, kde se to týkalo ODS, tak bylo zejména na Twitteru a u některých novinářů ticho. Naproti tomu, když se to stalo v těch pár dubících, kde se to týkalo hnutí Ano, a já vám pak řeknu i, jakým způsobem vedení hnutí Ano na to reagovalo, tak se podívejte, co se na tom Twitteru a u novinářů a u politické konkurence rozjelo. Já v rámci nedvojího metru, abych tak řekl, vám můžu říct, že jsem se nevyjádřil ani k tomu zásahu v Olomouci, který se týkal politiku ODS, ani k tomu v těch Pardubicích. Takže nemůže mě někdo říct, že v Olomouci jsem se k tomu vyjádřil, protože se to týkalo mé konkurence, zatímco v těch Pardubicích jsem to promlčel. Jo, já jsem se prostě nevyjádřil ani k jednomu. Tak a teďka podívejte se ty Pardubice. Takže začnu. Tady můj oblíbený profil Josef Metzel, dobré vědět, který si hraje na toho posledního spravedlivého, že to není politik, a píše oh wait, těšíme se, až o tom budou dnes usilovně tweetovat Patrik Nacher s Ondřejem Prokopem, nebo nebudou. Já už jsem to tady u něj nevydržel, jak jsem napsal A vy jste snad tweetoval o zásahu policie v Olomouci a o zadržení dvou členů ODS? To bylo minulý týden a nic jsem od vás neviděl. No a Josef Mecel napsal Nepsal. Já totiž nemám YouTube kanál s názvem Dvojí metr. Tak já si myslím, že on to krásně popsal. Takže, kdo nemá na YouTube kanál Dvojí metr, jako mám já, tak si může vyzobávat ty věci, jak se mu to hodí. Olomouc a zásah proti politikům ODS promlčí. Pardubice a zásah proti politikům ano, nafoukne. Jo? A protože nemá kanál dvojí metr, tak to udělat může. Naproti tomu po mně v zásadě chce, aby komentoval jenom ty problémy, které se týkají vlastně mých, mých kolegů z hnutí. Ano, neuvěřitelný. No a teď už to půjde v rychlém sledu. Podobně vlastně jako minule, jak jsem vám tady ukazoval, to lepení plakátů na úřadě Středočeského kraje. Vlastně ten princip je úplně stejný. Olomouc byla promlčena. A teď se podívejte ty pardubice. Matěj, starosta z Tetína. Celé pardubice ovládl kartel Hnutí Ano. budeď by ne, když mají zkušenosti od hlavy hydry Andreje Babiše, který pral špinavé prachy ve Francii, kde si za to kupoval nemovitosti. Opět Matěj, starosta z Tetína. Co takhle všichni členové Hnutí Ano zapletení do kaus? To by jich tam moc nezůstalo. Je to reakce na to, že teď se k tomu dostanu že všichni členové ano zapletení do kauzy na pardubickém magistrátu podle Andre Babiše hnutí skončí. Takže tady byl tlak na to, aby hnutí na to nějak reagovalo a hnutí rozhodlo, vedení hnutí ano, že je vyloučí. A přesto, že tohle to třeba ODS na to vůbec nereagovala, to, co se dělo v Olomouci, a hnutí ano, ano, tak místo, aby aspoň v tomhle tom, tam došlo k nějakému ocenění, nebo aspoň aby mlčeli, tak oni dokonce vám vytknou i to, že to hnutí, ano, že vedení hnutí vyloučilo ty lidi, kteří jsou zapleteni do těch kaus. To, byl ten Matěj, starosta z A to samé Michal Bláha. He, he, hnutí, ano, vyloučilo dva pardubické členy, kteří jsou sotva obviněni, natož obžalování. Jejich předseda, který je obžalovaný a chodí k soudu, členem, ano, zůstává. Skvělé téma pro dvojí metr. Vidíte, proto jsem to tady dal, zase dvojí metr. No, takže, kdyby ty dva pardubické členy nevyloučili, tak bychom se dneska dozvěděli, že hnutí ano nereagovalo. Že je vyloučili, tak zase se dočteme, že je sice vyloučili, ale že jsou sotva obvinění na tož obžalování, zatímco předseda eh, tam zdál se trvává. Věděte? Takže vlastně není možné uspokojit ty kritiky. Kdyby Hnutí Ano nedělalo nic, bylo by to špatně, když něco dělá, je to taky špatně. No tam já jsem Michalovi Bláhovi tam odpověděl, že je rozdíl, když je někdo obviněn, když je někdo obviněn a skončí potom ve vazbě na základě toho, co dělá v té funkci politické, že, tam je podezření, že ji zneužíval. A je to fakt úplně něco jiného, když někdo je podezřelý z něčeho, co dělal pět let před vstupem do té politiky, s tou politikou to vůbec nesouvisí. A kdyby do té politiky nevstoupil, tak by tam žádné trestní oznámení nebylo a nic by se nevyšetřovalo. Jo? To jsou úplně odlišné věci, i časově, i charakterově, ale je to asi zbytečné vysvětlovat. A jdeme dál. Lucie H. Jen abyste věděli, včerejší zásah vojenské policie a NCOZ nejen v Pardubicích se nově pojmenovala jako kauzu Anometr. Teď, teď, jsme tam označení, kdo se k tomu všichni ticho popěšeně máme vyjádřit. Já jsem mezi nimi. A já jsem se jí ptal, tady když je Anometr, jestli týden předtím, že mezi tím je týden, týden. Olomouc? Pardubice. Jestli napsala ODS metr? No samozřejmě, že nenapsala. Ne. ODS to, to, promlčela. Ale tady ano metr. No a teď máme i novináře, jak jsem slíbil, časopis Reflex. Vtipný, jo já beru. Ano, hnutí ano v Pardubicích. Listopad 2023 kolorováno. Teď vidíte tam vedení hnutí ano v Pardubicích na hlavním nádraží a kolem policisty z zásahové jednotky. Říkám, v pohodě, jenom by bylo dobré, aby se takový forky dělali i z toho, co se stalo v Olomouci. Nebo to, co se stalo kolem dozimetrů stanu v Praze. Tady Petr Honzej, Pardubice, neznám. Martin Kolo, vratník, listopad 2023. Tak říkám, já doufám, že Petr Honzej, a zase, já jsem nenašel, že by takhle vehementně komentoval eh, zákrok v Pardubicích. Tak, z toho potom ještě vznikly eh, dva komentáře které se odvolávají na dvojí metr. Jeden Bohumil Pečinka, dvojí metr Andreje Babiše. Já si asi na to nechám udělat copyright. Jo, a docela zbohatnu. kde právě on jak si polomizuje s tím mojím vysvětlením. Poslanec za Ano Patrik Nacher na, sociální sociálních sítí má program s názvem Dvojí metr. Snaží se tu popisovat, že řada politiků a stran se liší v hodnocení stejných věcí a ostrakizuje přitom hnutí Ano. Není v jednání Andreje Babiše vůči sobě jiný a jiným stejný dvojí metr? To jsem před chvilkou vysvětoval, že není. Druhý komentář. Poslanec Ano Patrik nachr dosáhl geniality. Vymyslel dvojí metr na dvojí metr. To je zase to samé. jako by že vůči těm dvou členům hnutí Ano z Pardubic, jakože to hnutí Ano je přísné, přísnější, než vůči vlastnímu předsedovi. Kdyby ale, jak jsem řekl, neudělali vedení hnutí neudělalo nic, tak by stejný Petr Honzejk nebo, nebo Bohumil Pečinka by napsali, že hnutí ano se to snaží zamést pod koberec. Takže tady se nezavděčíte nikdy. Teď se pojďme podívat, jak se k tomu vyjadřovalo ODS, která mělo máslo na hlavě ten týden staré, kauze v Olomouci. Jo, to je fakt jako neuvěřitelný. A zase spousta obrázků tady, jo, kolem mě. Takže, ORS. Ke kauze v Pardubicích, ve které figurují lidé z hnutí ano, lze říct si jediné. Jaký šéf, takové hnutí. Tady to máte v obrázek. Tady dál. Podle Andreje Babiše všetci kradnou, zřejmě má na mysli své lidi v Pardubicích. Všetci kradnou, hlavně naši. Tady měsíc kaus Andreje Babiše. Vrchní soud zrušil osobozující rozsudek v kauze Čapí hnízdo kvůli chybným důkazům. Francie žádá o pomoc v kauze Babiš. Policie jde v Pardubicích po zakázkách za stovky milionů. Tak. No a teďka naštěstí i se našel někdo, a je to velká výjimka, kdo to ODS vrátil. To vidíte tady. Měsíc kaus našich ODS. Soud v Olomoucké kauze poslal do vazby vlivného člena ODS. Kolik jste takových článků četli? Že vlivný člen ODS je ve vazbě. Já nebýt tohohle z toho, této infografiky, tak bych to ani nevěděl. Olomoucký dozimetr. Police obvinila 13 lidí, včetně vlivných Lidní, postav ODS. Kauza zakázek v Olomouci. Většina obviněných se měla doznat. Do vás by šel významný člen ODS. Poslední ukázka mám v téhle chvíli smůlu. Říká Hejtman Kubak, obvinění společníka z firmy. Jo? Kde máte ten prostor v těch médiích a na sociálních sítích? Já ho tam teda nevidím. A to pozor, a to ještě mám tady, aby to byl dvojitý dvojí metr, je jen velký rozdíl. Zatímco ano, je na celostátní úrovni v opozici, tak ODS je součást koalice, kde mají i premiéra. To je také zásadní aspekt té celé věci ve vztahu k činnosti policie a tak dále a tak dále. Tak, ten druhý dvojí metr, se týká stávky ve školství. Jak jsem vám řekl, zapojilo se do ní přes 70% školských zařízení a ten dvojmetr se ukazuje v tom, že zatímco v této chvíli premiér řekl, tady to máte, článek, že stávka škol je nezodpovědná, říká premiér. Tady to jsou jeho slova vlastní. Naproti tomu já vám tady připomenu že před volbami on sliboval navýšení průměrné mzdy učitelů na 150 Tady máte nejprve tweet. Požadujeme zvýšení platů učitelů na 150 průměrné mzdy. Učitelé potřebují skutečné peníze. Za prázdné sliby Andrej Babiše si nic nekoupí. Tady máte dokonce fotku se svým kolegou stranickým Martinem Baxou před školou a tam máte učitelům 150% průměrné mzdy. A teď poslouchejte tu větu. Já si myslím, že ukazujete to ukázka toho, jak uvažuje současná vláda, současný premiér a jak je nekonzistentní. To je dvojí metr a nekonzistentnost sama. Učitelé nesou těžce i to, jakou kampaň proti ní v poslední době vláda vede. No, to teďka popisuje tu současnou situaci. Až budeme ve vládě, my, říká Petr Fiala, teďka jsou, budou mít učitelé 150 průměrné mzdy. Není to důležité jen pro ně, ale pro dobrou budoucnost naší země. Tak, výsledek, výsledek je, že v programovém prohlášení už není 150%, ale 130%. A že ve skutečnosti příští rok budou mít nějakých 113%, což potvrdil i ministr školství Beck. 113%. Aby tam měli těch 130%, což se dostalo i do zákona, tak tu základnu budou muset snížit. Takže se vracíme do roku 2021. Takže oni si vlastně vymyslí tu statistiku tak, ta čísla, aby těch 130 teoreticky dosáhly. Ve skutečnosti budou mít 113 průměrné mzdy. Tolik tedy k těm slibům, nekonzistentnosti a dvojímu metru. A my jdeme na poslední rubriku. No a aby jsme si trochu oddechli od vlády, od té současné vlády, od stávky, demonstrací od těch slibů a podobně, tak jsem tentokrát vybral, protože tam nevím, co bych musel vybrat za zajímavý komentář, to bychom tady byli další půl hodinu, tak jsem vybral věc, která se týká migrace, protože to je také téma, které je na pozadí a které je velmi důležité a bude důležitější, jak se budou blížit evropské volby. A tam mě zaujal tweet Jakuba Zelenky, což je novinář, který dříve dělal v denníku N, který za mě jde úplně jako opačným směrem. Po těch všech zkušenostech, co teďka zažíváme, které vlastně teprve teďka ten izraelsko-palestinský konflikt, oslava Hamásu, terorismu v některých západních metropolích vlastně obnažil to, o čem někteří z nás už mluví dlouho, a to, co tam jako probublává pod povrchem, že ta migrační vlna, že, že to není zvládnuté, že ty no-go zóny, ty uzavřené skupiny, že to opravdu nedává smysl. Tak on napsal v této době, to je ten kontext, jo, důležitý. Jo, nenapsal to před deseti lety, napsal to v této době tento tweet. Máme otevřené hranice, ale skrze úřednický aparát do Česka téměř nikoho nevpustíme. Naše společnost není rozmanitá a přicházíme o experty z ciziny. To je důvod, proč se hobitín uzavírá do sebe. Nám chybí pracovní síla. Chceme nakopnout ekonomiku? Zmírněme migrační politiku. Takže my po tomhle s tom všem, kde právě Česká republika, a tady také jste si všimli, že ty demonstrace nebyly žádné násilné, naopak, že v ulicích byly i proizraelské manifestace, nikdo tady nezapaloval auta, nenapadal policisty a podobně, zaplat pámbu za to, tak my místo, abychom si tohle pěstovali, že zatím v tomhle jsme takový ostrůvek pozitivní, tak místo toho Jakub Zelenka vlastně navrhuje to rozvolnit. Jo? Já rozumím tomu, o co mu v principu jde. Jemu jde o to, aby opravdu, když nějaká firma si najde nějakého experta z ciziny, aby to netrvalo dlouho, než ho ten úřednický šiml k nám pustí. Ale to jsou úplně jiné případy. Pojďme tohle se naučit odlišovat. Já mám pocit, že my to neumíme. My jsme buď jako úplně uzavření, anebo vlastně tady někdo navrhu, aby jsme se úplně jako otevřeli. Ne. Přes ten princip je, že když někdo sem jde, jako za prací, je vysoce kvalifikovaný, tak pojďme udělat všechno pro to, aby ta byrokracie nebyla taková a aby to bylo co nejkratší. Ale přece úplně jiný případ, než když je tady nějaká migrace ze Severní Afriky a z arabských zemí, kde nejde o to, že by to byli nějací experti, nějací odborníci, které by ta, ty firmy si vyžádali, ale že to je prostě hromadná migrace, která se valí Evropou. No a tam se pojďme jakoby bránit toho a je na nás, koho sem pustíme, koho ano, koho ne aby jsme to měli pod kontrolou a nedopadlo to tak, jako v některých západních metropolích. To znamená, za mě zajímavý komentář, úplně v kontrastu s tím, co se teďka děje v západní Evropě. Tím bych se pro dnešek loučil. Už, už teď se těším na ten jubilejní stýdíl, který budu točit příští týden. Přichystám některá překvapení, tak se máte na co těšit. Já se také budu těšit. Loučím se opět s tím, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a za týden naviděnou naslyšenou.